přijď blíž! Vidíš ho, dejme tam. Jo, je za barákem. Kouká nebo ne? Kouká. Tak to se nemůže už podívat. Já ti řeknu, až to stola. Jdeš minus! Zaběh tam do baráku. Jeden je z baráku. To je pečka, ne? Jo, ano. Ale před náma, Dave, před náma. Nára tam je, první bariéra. Mám tady 3 nahoře! První bariéra. Proběh dolů. Co mám ještě nahoře, Máro? Já tady mám! Martin, dole! Ale ten pečka tam pustí. Po něm zase. Pojď, kluci, budeme se bíjet! Jdeme! Bacha jsou tam za. Ano, před tebou! Co? Máš nebo nemáš? Nedostal, nedostal. Ale dej mi dolů, dolů. Pojď, leží ti tam, Máťo, vytáhnu! Nemůžu! Jak seš na to, Berky? Máš tam noze? Piču, já nemám kuličky. Co? Braň! Tady má taky, Braň! Teenager vočko. Máš? No, kuličky, vole. No, vem si. Paráda. Dole. Konec. Tak nepotřebuju. Teď to šlo.